zde máme vystavenou v sérii PUR u montáž. Jedná se o jednokřídlé dveře s pevnou stěnou v rovině a dvě boční stěny. Dveře v tomto provedení jsou levé, znamená to, že v katalogu jsou označeny písmenem G a panty jsou umístěny na levé straně křídla dveří při pohledu zvenčí na sprchový kout. U montáž se vždy vyrábí v atypickém provedení. Sklo je čiré, 8 mm a bezpečnostní. Je opatřeno antiplakovou úpravou Aquaperle. Další dekory skel nabízíme dle aktuálního ceníku. Kotvení je zajištěno pomocí elkování a těsnícího profilu, který má pouze 12 mm. U tohoto řešení je potřeba dodržet přesnou stavební připravenost. Výrobek je v chromovém provedení a má integrované panty z vnitřní strany skla pro snadné čištění. Panty mají zdvihový mechanismus, který umožňuje snadné otevírání. Jsou kotvený na vnější straně skla a tím pádem jdou dveře otevřít pouze ven. Výhodou toho je, že panty jdou otevřít až do 180 stupňů. Pro stabilitu tohoto výrobku je zapotřebí použít jak příčnou spěru, tak i dvě rohové spěry. Těsnost tohoto výrobku je zajištěna pomocí svislého magnetického těsnění, dále vodorovné těsnění na spodní hraně skla a 5 mm prahové lišty. Na boční stěnu lze instalovat jako doplněk chromový držák ručníků, skleněnou poličku nebo obojí. S tímto je potřeba počítat při objednání zástěny, nebo tyto doplňky nelze instalovat dodatečně.